kousek. Ty malinký kousíček. Pojď, jsi statečná, malá M14. Jež tady věc spoza toho rohu. Pojď. Raz, dva. Au. Inu dobrá. Klasika na artinky. Když tady ten je nově založený čistě na trápení po aktualizaci. Děkujeme Artince za úžasný kulturní zážitek. A zase to proložíme něčím jiným. Tak tím prémiáčkem kvůli kreditům. A třeba takhle to už je jedno. Pár výstřelů a vyvolu na další týr potřebujeme. Nic víc není potřeba. Tak během večera budu-li chvíli, tak zkusím najezdit nějaký kredity a zítra, dneska to bude, tak vidím na ten tier 3. Zítra by se projeli 4-5 pravděpodobně veřejně. A pak se uvidí podle toho, jak to půjde. Zase klasika od 4 do 6, jindy není čas na veřejnou produkci. Taky mohl ukázat Artince nějaký obrázek pěkný, že jo. Já myslím, že tady v té bitvě už tomu budu mít taky příležitost. Pantáta s 8500 bitvama na GV Panterovi. Pravděpodobně ho nemám v ignore listu jen tak. Již jsme se pravděpodobně potkali. Respektive já jsem potkal jeho granát. Ale dva si tu no, když spotovat, tak běž spotovat. Fajt, ne? Dá? Ahoj škodovinka, jak se daří? Samozřejmě, vždycky předvídám ten pohyb přesně na druhou stranu, než opravdu je. Tak. Dobrý. Ani omylem, kámo, ani omylem. Chroští. Ale tady hrajeme na hodinu kolem baráku, nebo co, jako? Ale tak koukneme na ten prostředek. Je tady, botůrka, je tady. Akorát se zastavil v momentě, kdy jsem vystřelil. Máš? A hádám, že tady nemáš kamarády. Jinak už by to po mně začalo pršet. A, má tam kamarády. Máš? To musíme zbouvat trošku postupně. Ale děkuju za kredity, děkuju Churchille, děkuju, to nemuselo být. Takže tebe se kamo nemusím bát. Nezbyl, tady? Jo.
máš. To nevidím. Takže paní bych měl být zhasnutý. Zaškrtnutí do italského deníčku. Co ještě nesvítilo? Panther nesvítil. Tak, 12 tunka. Mám tady pro tebe nevyzvednutou zásilku. Ofrankovanou samozřejmě. S adresou AMX BC 12. Tak, kdy to přijde od té Artiny? A už je to tady. OK. Ale Škorpion jede, nebudeme přeci jenom riskovat. Dělám teď asi nebude moc rozumné, ale ty máš. Au, to nebylo rozumné, ale objevil si mi všechny. Máš. Už nemáš, co? Nabíjíš dlouho, co? Máš. Pečení italiáni. Ohřátí špageti. Tak, kde jste? Kde jste, kucí? Ale už mi docela píchla nějaká pomoc tady. Nechci úplně jako to sejčkovat. Dobrý, Artiny vystřelený. Ale myslím, že to proč, to jsem asi trošinku naštval a že na mě najede za chvíli znova. Potnu, nebo nefunguje žárovka. To je správně. Aha, takhle se věci mají. Dobrá. Trošinku spožděnější žárovka, než jsem si myslel. OK, každopádně to nám zajistí kredity na další nějakou hru. A zpátky k červeno-bílo-zeleným proužkům italské vlajky. Tak, odškrtneme premiáci a návrat k tomuhle. Potřebujeme ještě 600.